to je paní ředitelka. Všichni se vítězové, protože jste dobří, jste tady dneska byli. Tak, co je první z Plzně, sever a i celkově, na první místě teda ze Šumířany. Tak, když to se neukáže, já bych hodil, jo? Ukáže a pak si vybere cenu. Tak, no, dobrý. A jestli těch sedmi balíčků si vemte, ještě jedno. Tak. Na prvním místě z Plzně města se umístila Zuše a Mrše v fakultní nemocnici. Tak to vítám všichni. Takže jsem tady vyvolal každé ještě na výkny. Jednou. Dobrý. Na druhý místě. Prostě se rovněž Manuá Hůd. No, vyše, jak mám to? Všechno je. Vyště, jste si tady vzali, tady to mohli těmat týto vrát. Takže to tě máte. Musíte jít do školy. Otoč diplom, ať je vidět, to je ono. Dobrý.